Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na neskutečnou partii neskutečného Michala Tala. Tahle ta partie se hrála v roce 1986 v Rize a říkám to právě proto, že Michal Tal bohužel zemřel v roce 1992 na absolutní vyčerpání organismu. To jsem říkal právě proto, že i v těchto letech už měl Tal velké bolesti. Spoustu turnajů nemohl hrát právě pro nemoci, které měl, které si přivodil svým životním stylem, a to je jiný příběh. Pojďme se podívat na partii, kde dal do partii všechno. Kde dal do ní lásku, energii, fantazii a kde ukázal, že neskutečné je možné. Černý byl mezinárodní mistr Ole Lembit. Partie se hrála teda v roce 1986 a Michal Tal je bílý. Dá se teďka zahrát jezdec na F6, ale ten černý musí akceptovat takového dvojpěšce. Buď to vezme Ečkem nebo Gčkem, ale kdo chce mít dobrovolně dvojpěšce? Je to taková veš. Je to taková nekrásná věc v naší krásné pěšcové struktuře a právě proto tenkrát se ještě více věřilo tahu kůň D7. Samozřejmě všechno je možné a i tohleto se dá hrát, ale černý nechtěl mít dobrovolně špatnou pěšcovou strukturu. Proto si připravuje tah jezdec na F6 a čeká, že teďka Tal by to mohl dobrat. Ale kdo čeká, že Tal bude měnit figurky? Snad ne nikdo. Zahrál jezdec na G5 a je to taková hra na čekání. Ten černý zahraje H6 a čeká, kam ten bílý se tím jezdcem vrátí. A říká, tak mi to ukáž. A Tal se nevrací. Tal snad nikdy necouval a zahrál kůň E6. Wow. Já vím, že nejde vzít jezdce na E6, právě proto, že by tam byl mat na G6, ale Tal i z tohoto políčka nemá v úmyslu couvat. Tal má v úmyslu si tam toho jezdce nechat vzít a už tady se ptáme, jestli má dostatečnou kompenzaci za figuru. Samozřejmě vzít to nejde. Mat. Ale to by bylo moc jednoduchý, to by ani Tala nebavilo takto vyhrávat. Přišlo dáma A5, střelec na D2 a dáma na B6. A teďka na B2 visí pěšec, možná na E6 visí kůň a co s tím má ten Tal dělat? Tal nepřemýšlí, že by vzal na F8 střelce. Jsem si 100% jistý, že na F8 střelec není pro Tala žádná figurka. To není výměna, to není ani pěšec, to je vzduch. Taková figurka se nebere. Dobře, co dál? Visí na B2 pěšec. Věříte, že by Tal bránil takového pěšce? Ne. Tal dával do hry figurky a říkal, že takové pěšce nebrání. S jezdcem na E6 necouvá. A teďka ten černý už si myslí, že ten Tal se zbláznil, protože když to tady vezmete, tak je tam jenom jeden šach a není to mat. Proč tu figurku nevzít? Vzal ji šach a šel na D8. Co ten černý možná neviděl nebo špatně vyhodnotil, je, že mu tam zůstává neskutečná hromada nehrajících figur. A je to opravdu krásná ukázka toho, jak ty figurky nehrají, nedýchají a možná právě proto ten bílý má dost za figurku, protože ten černý ty figurky nerozehraje. Proč? Je tady dvojpěšec, možná takový, který ho opravdu nechtěl. Ten dvojpěšec hodně přidusil ty dva střelce, no a ti dva střelci úplně zadusili věžky na H8 a A8. Všechno je tady špatně za jednu figurku. Otázka je, jestli to je moc nebo málo. Samozřejmě, hraje se o to, že když černý rozehraje figurky, tak vyhraje. Když bílý mu nedovolí, aby ty figurky rozehrál, tak si černý už nezahraje. No a ta partie bude mít už jenom 12 tahů, takže jsem naznačil, jak to dopadne. Je neskutečné, že ten Tal má čas na to, aby zarošoval. Prostě já bych čekal, že tam půjde C4, A4, B4, E5, D5, prostě tam nahrne, co může, ale nevěřil bych tomu, že má čas na to, aby zarošoval. Já už bych teďka měl strach a říkal si, mám tam o figurku méně, musím dát mat, už bych byl nervózní, a Tal pěkně, cigárko a rošáda. C5, C4.
Je tam někde ve vzduchu hrozba střelec na A5, černý dobral na D4 a Tal překrásně vzal jezdcem na D4. Ono vzít na D4 je střelec na A5 a dáma je pryč. Nevzít to znamená nechat tady tohoto jezdce. Ano, je to špatná volba ze špatných možností. Pojďme se podívat, co ten černý ale měl hrát. Možná se mohl snažit vzít opravdu toho jezdce. To už jsou dvě figurky. Šach, dáma je pryč, ale dáma za tři figurky je pryč. Ono by to možná šlo, ale nejde o to, že tam je dáma za tři figurky. Tam jde o to, že tam je hromada neštěstí. Nehrající figurky, zavřené figurky, dvojpěšec, tohle to nejde hrát. Takže to nešlo. Snad. Přišlo E5. Snaží se ten černý rozehrávat ty své figurky, ale moc se mu to nedaří. C5? Dáma by měla být na téhleté lajně, protože když tam nebude, tak je tady mat. Dejme tomu, že zahraju, nevím, dáma C5, mat. Dáma C7, mat. Dáma C6 nejde, takže co teďka? Černý musel dobrát jezdcem a Tal střelec na A5. Wow, co to zase je? Co to zase vymyslel? Takže samozřejmě dáma bere A5, mat na E6. Je to šach od jezdce a od dámy. Z toho důvodu ten kůň nejde vzít. No a když nejde, tak je tam dáma v čoudu. Takže dobrá tu figurku, říká si aspoň za tři, ale nejsou tři za tři. Není to dáma za tři figurky, protože stále tady je hromada neštěstí. Jako kdyby ten černý ty figurky nepotřeboval, ale to nejde. Bílý je Tal a ty figurky potřebujete. Nejsou tam a ani tam nebudou. Dáma D4, co teďka hrát? Možná jezdec v D7, vzetí, běž D1, to je hotová partie. Jak se dostanou věžky do hry? Je tady volný sloupec, rozbombardované centrum, černý král je na D8. To nejde. Takže je úplně jedno, že tam ten černý šel jezdcem z C. Na D7 přišlo vzetí dámy a běž na C1, běžka na D1 a hrozí B4. To je neskutečná bomba. Tak to zbourat hodně silného hráče. V té době černý měl 2400 elo. To patřil mezi opravdu výborné hráče. To není jak dneska, že 2400 je tak málo. Tenkrát, kdo měl 2500, byl špičkový hráč a bylo málo hráčů s ratingem přes 2600. Nebyl nikdo s elem 2728. Takže 2-4 to byl silný hráč a dostal takovou bombu. Takovou raketu. Věž v 8, B4. Střelec na D4 a Tal to zakončil. Tahem věž bere D4. Prostě neuhne. Co se pohne, to vezme. Co se nepohne, to tam zůstane. A je to tam dáma C7 a věž E1. Wow. Tomu říkám partie. Neskutečné zbourání karokanu. Karokan má tak vysoké zdi, tak pevné hradby, že je těžké ho zbourat. Ale Tal to dokázal a zahrál neskutečnou partii, kdy opravdu rozdával radost, energii, motivaci a pro takové partie je to hráč, na kterého nejde zapomenout a spoustu hráčů si přehrává jeho krásné partie, protože on dokáže inspirovat, motivovat a dávat energii. A přesně tohleto jsem chtěl, když jsem si připravoval tuhletu partii pro naše šachové fanoušky. Doufám, že se vám líbila. Doufám, že jsme si připomenuli skvělýho hráče. Hráče, který miloval šachy a žil tak, jak hrál. Hrál neskutečně, naplno a na maximum. Tak jo, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Děkuju za každý like a komentář. Děkuju za to, že jste s námi a moc se těším na to, až se potkáme zase příště na Robert a Petr šachy. Mějte se famózně a hrajte šachy jako Tal. Tak jo, to je dneska všechno. Mějte se famózně, jak jsem říkal. Čau.